Nominace na ceny Magnesia Litera. Shel Silverstein, Jen jestli si nevymýšlíš. Trojce překladatelů si musela poradit s hravostí veršů a nápaditostí slovních hříček. Dnes nás sežral zaživa, lob, co rychle zažívá. Teď právě nás má plné zuby, teďka mu krkem lezem z huby, teď už mu minutku ležíme v žaludku. A teď pozor, v mžiku jsme zas na chodníku. Zda kniha vyhraje, sledujte 14. dubna.